Tak vás vítám na dalším tréninku. Doufám, že vás to bude bavit jako minule a můžete se těšit na zajímavý kousky. Tak teď mě čeká taková simulace tenisového pohybu. A samozřejmě je to trošičku náročnější než na tom kurtě, aby potom to bylo pro mě, jakože mám lehký nohy, když jsem na kurtě. Znáte to. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. Budu teďka dělat cvičení s raketou, protože samozřejmě celý tenis hraje s raketou a je to o tom, že si musí ten pohyb skoordinovat. A čeká mě cvičení na servis, kdy mě trenér tahá za gumu, abych měla odpor a tím zvyšujeme dynamiku mýho výskoku při servisu. Tak teď budu dělat takovou trojkombinaci kotrmelec, skákání, odhody, medicimbalu, protože se mi to hodí kvůli koordinaci na kurtě. Tak poslední část tréninku mě čeká a to tady ten těžký balon medicimbal, kterým hážu, abych měla dynamičtější švih při úderech. Konec tréninku, musím se vyklusat, protáhnout, aby nebolely svaly. A to, co jste dneska viděli, byl spíš takovej souhrn všech věcí, kterým se věnuju v průběhu třeba jednoho týdne, protože normálně se věnuju třeba jenom jedné části z toho tréninku a nedělám to všechno takhle hrozně hromadně. To bylo jenom pro vás.